Tak prosím o lehké shrnutí k dnešnímu zápasu. Tak kdybych to měla říct jednou větou, tak velmi cenné vítězství proti KP Brno, ale očekávali jsme hodně vyrovnaný boj. Jsem mohla být hodně spokojená na nějakých 18 minut, kdy jsme fakt předváděli skvělou hru, byli jsme kompaktní v obrané fázi, v útoku bych řekla, že jsme si jedna na jedna dělali, co jsme chtěli, tak nás trošku přibrzdila zónová obrana, protože dnes teda trojkové pokusy, myslím 16%, je na nás hodně málo, ještě navíc v domácím prostředí, ale táhlo se to s náma vlastně po celý utkání. Dneska strašný rozdíly v tom výkonu, nejdříve výborná hra, třetí čtvrtinu, tam vůbec nevím, co se stalo, tam jsme se dostali v útoku do velké křeče, hrála vlastně jenom hráčka s míčem, ostatní čekali, co udělá, rozhrávačky přestali vlastně organizovat hru. Ale to se tak někdy stává, vím, že se to opakuje, takže doufám, že se z toho trošku poučíme. Ale můžu zase tým ocenit za poslední čtvrtinu, kterou jsme vyhráli asi 23-11 a myslím, že jsme to vybojovali hlavně v obrané fázi. A pak myslím, že to hodně do rok vzala zkušená Kristýna Čuperková, která se možná třeba letos trošku hledá, ale ona potřebuje přesně tyhle těžké zápasy a tam ukázala tu svoji hráčskou velikost a dávala hodně důležitých bodů. Okay, děkuju.